Krásné ráno, všechny srdečně zdraví moderátorka Klára Nováková. V klipu hraju tatínka dvou roztomilých dětí. Tatínek tak jako ladí ty děti po ránu a přes den a samozřejmě k tomu ladí rádio. Chci si pouštět rozhovor s čiperkama, protože vlastně my chceme ukázat, že jako celý den si můžete pouštět to rádio a furt vás to jako baví. Je to super, moc mi to baví. Klepou prsty, že jsem se skofejnovala, ale máme krásný počasí, takže to je super. Ukážeš mu to a on řekne, je, to je super, na čiperky jsem se těšil. Cítím velkou zodpovědnost. Těším se a bojím se. Klasika, před natáčení. No tak to je taková ta nervozita přirozená, to musí být. Ahoj, mami. Čau. Vídám Matěj, že jo?